Sledujte chvíli terénní jízdu Tatry 138. Kopřivnické Tatrovci zahájili výrobu automobilů před 70 lety. Od té doby vyjela z Kopřivnice celá řada typů, které si získaly evropskou i světovou pověst. Tohle jsou záběry z roku 1923. Připomeňme si, že některé z osobních vozů Tatrovky jezdí dodnes. Onehdy jsem ještě předjížděl i tenhle dvouválec Tatru 11. 603 nepředjíždím, ani po ní tyhle věci neskouším. Automobilka Tatra v Kopřivnici se zas připravila na nový výrobní rok obohacením strojového parku. Tenhle jeden karuselový soustruh sovětské výroby nahradí tři soustruhy dosavadní konstrukce. Nové Tatry typ 138 jsou už vyráběny na nejmodernějších obráběcích strojích, aby továrna stačila krýt tuzemské i exportní zakázky. Zkoušky nového vozidla dokázaly, že Tatra 138 uveze 12-tunový náklad i v tom nejtěžším terénu. Sériová výroba nového typu postupně nahradí světoznámé 111. V podpolinách vyrábějí bagry. Nespokojili se však s ověřenou sérií a přemýšleli o nových řešeních. Vyvinuli nový typ rypadla, které bude lehčí a některými technickými zlepšeními zmenší fyzickou námahu bagristů. Kolektiv vývojové dílny dokončuje prototyp nového rypadla a říká tak své pracovní slovo k oslavám slovenského národního povstání.